Tak a máme tady doplňkové video s pár důležitými informacemi, na které není potřeba dělat extra špéci video, každou zvlášť, ale jsou pro vás důležité, ať už jste žabičky pokračující nebo nové. A to je ku příkladu to, že se tady v klubu dá platit cokoliv hotově nebo kartou. V případě doplatků za kurzovné vás poprosím, když už vystavím fakturu a pošlu vám ji e-mailem, tak bych vás poprosil, abyste ji vnímali jako platební instrukci a následovali vlastně těch informací na té faktuře a ne jako informaci a Lenka chce peníze, tak já jí to teda zaplatím hotově nebo kartou, až příště půjdu. Když už vystavím tu fakturu, tak už bych moc ocenila, kdybyste následovali prostě těch platebních instrukcí v tom e-mailu, potažmo v té faktuře. Doplatkové faktury budu vystavovat vlastně po 3. lekci kurzu, to znamená, teď netuším, kterýho to je, jestliže 21, 28, někdy prostě začátkem září, potažmo v polovině září budu vystavovat faktury na doplatky. A tím pádem posléze bych poprosila, abyste už následovali ty instrukce v tom e-mailu, v té faktuře. Pokud po první lekci naznáte, že plavání v žabičkách je samozřejmě to nejlepší řešení volného času pro mě a pro svoje dítě, tak samozřejmě můžete platit hned. Všechno, pořád. Hotově nebo kartou. Dáme vám na všechno potvrzení, všechno můžete uplatnit, co vám pojišťovna proplatí, tak můžete uplatnit na zdravotní pojišťovně, ať už je to potvrzení hotovostní nebo o platbě bankovní kartou, anebo potvrzení o převodem na účet. Tak, s tím souvisí vlastně, s těmi doplatky, nám souvisí i taková specialita, kterou my tady máme, vy už pokračovači už jsou na to běžně zvyklí, že vlastně první 3 lekce jsou takzvaně zkušební, zejména pro vás, pro nováčky, kde si můžete osahat všechno, co tady děláme, jestli vám to vyhovuje, nevyhovuje, jestli vám sedíme my všichni, co se tady s vámi potkáváme, jestli nám všechno prostě vyhovuje. V případě, že něco z toho neštimuje, něco z toho nesedí, že vám prostě třeba nesedne instruktorka, nebo prostě vám nesedne plavání, nebo Bůh ví co, já nevím, nebo se vyvrbí nějaký zdravotní problém, tak máte možnost využít tady tohleto období hájení a můžete nechtít pokračovat v tom kurzu. Nicméně o tom potřebujeme být poinformováni. Takže pokud po 3. lekci naznáte, že nevím, že vám Pepík prostě brečí pořád a nechcete s tím nic dělat, nebo nevíte z které do které a prostě nějak vám to nevyhovuje, nebo prostě jsem vám extrémně nepříjemná já, nebo cokoliv, nebo se vám vyvrbí nějaký zdravotní problém, tak nemusíte pokračovat a napíšete mi e-mail, hele, prosím tě, využiju tohoto práva a nebudu pokračovat v kurzu, vyškrtni si nás, OK? Já si vás vyškrtnu na základě tohoto e-mailu a nevystavím vám doplatkovou fakturu na zbytek kurzu. Pokud mě o tom nepoinformujete, nejlépe elektronicky, nejlépe tím e-mailem, protože touhletou komunikační cestou já to můžu dohledat, to, že jste prostě to opravdu nechtěli nebo chtěli a je to všechno velice transparentní, tak pokud mě nepoinformujete, tak já vám už tu doplatkovou fakturu vystavím a budu trvat na jejím zaplacení. Nefunguje varianta ta, že v rámci té zálohy máte 3 lekce, na které máte na věky věkův amen a budete si je vyplavávat třeba za rok. Tak to úplně nefunguje. Prostě ty první 3 týdny jsou pro vás zkušební, jestli vám energie klubu, energie nás, energie, kterou tady sdílíme, v které tady plaveme a žijeme,
jestli vám vyhovuje nebo nevyhovuje, ale není to nárok na nějaké konkrétní odplavané lekce. Takže tohleto období hájení je v případě, že se rozhodnete nepokračovat v kurzu, již beznáhradové, jestli mi rozumíte. Stejně tak nefunguje ta varianta, že v druhé lekci, za druhou lekcí, nebo prostě druhé lekce se nezúčastníte, respektive třetí lekce se třeba nezúčastníte, jste pak 14 dní nemocní, potom vám k tomu něco prostě přijde oslava narozenin babičky a pak ještě něco. A vy mi v 7. lekci řeknete, no jo, ale já mám stejně odplavený jenom 2 lekce, takže jako prostě já přece nemám jako, jo, já jsem přece nevyužila prostě všech těch 10 lekcí, takže já nebudu platit doplatek kurzu. Tak to bohužel nefunguje. Pro vás bohužel, pro mě teda taky bohužel to takhle nefunguje, protože to vaše místo je tady zarezervované a tím pádem už s ním vznikly nějaké náklady s tím místem spojené. Takže tohleto místo už je pro mě vlastně jako pasé, už my tady jsme, voda tady teče, je tady teplo, všechno probíhá a tím pádem ten náklad na to vaše místo už se musí nějakým způsobem zaplatit, takže já budu trvat na doplacení doplatků. Takhle to prostě jsou jednoduché pochody. Tak, to by bylo tady k tomuhletomu systému. Další záležitostí je, že tady máme ohromný balík věcí, které tady kdo kdy zapomněl. Takže prosím vás pěkně, kdo něco postrádáte, tak se přihlaste. Máme tady ohromnou krabici plnou věcí, kterou někdo z nich prostě je spousta ručníků. Ručníky asi nepotřebujete doma. Nebo různé drogerie, různé právě sprchové gely, šampony a tak. Tak pokud vám něco, plavečky, pokud si je během 14 dní nevyzvednete, budou přeřazeny do bazárkové sekce, protože jsou k využití, ručníky budou použity na nohy, takže pokud něco postrádáte, tak se přihlaste během týdne 14 dní max, do konce prvního týdne kurzu. Je tady prostě k dispozici krabice, ohromná krabice se ztrátami a nálezy a tu si můžete přehrabat, co je vaše, není vaše. Posléze už to vyselektujeme my sami, aby jsme tady uvolnili místo nějakým novým ztrátám a nálezům. Takže to by bylo ohledně ztrát a nálezů. A ještě jedna důležitá informace týkající se volných plavání a plavání se sourozenci v rámci třeba volných plavání. Na volné plavání můžete vzít samozřejmě svého partnera nebo třeba maminku nebo kohokoliv vlastně chcete, kdo bude následovat instrukce, které jsou důležité tady vlastně pro pobyt u nás v klubu, to znamená pečlivá hygiena, to všechno, co už jako víte, a bude se prostě chovat ten člověk uvědoměle v rámci své osoby i dětí prostě okolo něj. Takže to můžeme, jen aby jsme si to ujasnili, jakým způsobem vlastně je co a není co spoplatněno, tak v rámci kurzovného máte nárok vlastně na 10 vedených lekcí plus 2 volná plavání v počtu 2 dospělých osob a 1 dítěte. To znamená maminka, tatínek, ten nejvšeobecnější příklad, maminka, tatínek a jejich 1 děťátko. V případě, že má maminka, tatínek nejenom toto 1 děťátko, ale má samozřejmě třeba ještě i baráchu nebo ségru, tak v případě, že se jedná o jednoho sourozence, tak to není spoplatněno nějak víc. Nicméně, když už jsou sourozenci 2, to znamená rodiče mají děti celkem 3, tak tam už máme příplatek vlastně 150 korun. Tím 3. děťátkem nám tam začíná vlastně růst 3. dospělá osoba. Máte-li děti 4, pořád je tam spoplatnění pouze 150 korunou, jednou tou částkou za jednoho dospělého člověka.
byť to jsou 2 děti. Jo? Takže pokud jdete na volné plavání, tak si zaklikáte počet dospělých hlav, to znamená až množství 3 kusy, případně nám ciknete, proberete, řekneme si, jestli prostě, hele, přijdu prostě, máme na návštěvě bratránka, tak jestli můžu vzít bratránka, ano, můžeš, prostě vyklikáme, zavřeme přímo to vaše volné plavání, na který nám přijdete, jenom si ty lidičky navíc drobátko zaplatíte. Jo? Takže v rámci kurzovného tam máme 2 dospělé osoby a 1 děťátko, případně jeho jednoho sourozence, v případě, že máme 3-4 sourozence, 3-4 děti celkem, tak ty 3 až 4 děti jsou dohromady spoplatněny 150 korunama. Tak a poslední věc, kterou jsem si zaplať pánbu ještě vzpomněla, je dost často kladená otázka návštěv, koukání a focení a natáčení v rámci tady těch návštěv a koukání a focení natáčení v lekcích. Takže prosím vás, může se k nám přijít kdokoliv podívat, jak plavete vy se svým děťátkem, babička, partner, ségra, kdokoliv, kdo vás napadne, kdo se na vás chce podívat. Nabídneme mu tady kavčo, pokoukáme prostě tady v tomhle prostoru u stolku, děti plavou, vy plavete, všichni plavou, všichni jsou šťastní, dobrý, koukáme, super. Tady bych vás akorát poprosila o to, že abyste ty návštěvy, které jsou jako nad rámec, si koncipovali spíš až na druhou polovinu kurzu. Aby těch prvních 14 dní, 3 týdny jste všichni měli prostor na to, abyste si zjistili, kde je ten záchod, kde je ten bazén, jak to tady vlastně funguje, kde jsou ty masáže, aha, dobrý, jaký jsou holky v kurzu, jaký jsou holky v té lekci mý, jo, co ta instruktorka, jestli mě utopí hned nebo až za chvíli, nebo abyste se mi trošičku drobátko uklidnili a na to nám pomůže to, když tady nebude dalších x a x a miliarda dalších očí. Takže bych vás poprosila, abyste ty babičky poprosila, hele, dobrý, budeš se pak moci podívat, ale tak za 14 dní, jo, já ti řeknu, babi, jo. A babička prostě, OK, přijdu a přijde až třeba za ty 3 týdny, jo. Samozřejmě, pokud vás partner přiveze, nejste mobilní, jenom v pořádku, my ho nevyženeme, nevyhodíme ho, necháme ho tady posedět, ale jenom bych byla ráda, kdyby jsme neměli větší obecenstvo za oknem v těch prvních dnech, než budeme mít vás, plavajících dětí a rodičů v bazéně. Pro tyto návštěvy, stejně tak jako pro partnery v rámci lekce, platí to, že nefotíme, netočíme. Je to z hlediska bezpečného prostoru, který se tady snažíme udržovat. Daří se nám to celku dobře a maminky se tady cítí fajn, cítí se příjemně neokukovány někým dalším nebo nemusí mít strach, že se potkají někde na sociální síti jenom prostě v pozadí záběru prostě kámošky, sousedky, která prostě se neudržela a její partner je natáčel v lekci. Jo? Tak to bych prostě moc nechtěla. Naopak chtěla bych, aby právě jste se všichni cítili moc fajn a bezpečně a příjemně a k tomu nám právě bude sloužit to, že se budeme navzájem respektovat, s čímž souvisí právě to focení, natáčení tady těch babiček nebo partnerů. Takže když já uvidím, že někdo někde fotí, natáčí, Markétka taky případně vás v tom usměrní, umírní a řekne, nechte si to na volné plavání, já nejsem líná na to, abych prostě vyběhla z toho bazénu a řekla, takhle ne, nebudeme se natáčet, nebudeme se teďka fotit, jsou tam i jiní lidi, než jenom vy. Jo? Nasměřujte si tyhle ty aktivity právě třeba na volné plavání, kde se nepotkáte s více jak třeba 2 dalšíma rodinama, s kterýma se domluvíte, hele, my si tady nafotíme Amálku, natočíme Amálku, jo, budeme to dělat tak, abyste tam zbytečně jakoby nebyli, vadí vám to, nevadí vám to, rodiče od Amálky vám to odkejvou, že jim to nevadí a prostě natáčejte si, co chcete, jo? My tady prostě se za nic nestydíme, ale moc si přeju, aby jsme se tady všichni cítili komfortně. Tak,
tímto jsem plynule přešla k focení, natáčení, které bude také v nabídce služeb v rámci vašeho kurzu, respektive nad rámec vašeho kurzu, ale bude vám to tady nabídnuto. Zhruba v druhé polovině kurzu vám přijde e-mail, kde budou všechny tyto služby nabídnuty a popsány, i co za kolik, takže budeme po ukončení kurzu dělat extra plavací den na focení v lekcích, focení ryze podvodní a natáčení. Takže kdo bude mít zájem, tak se potom přihlásíte vlastně odpovědí na ten e-mail, já si vás zapíšu a doladíme ten rozpis zájemců o focení v lekcích, o focení ryze podvodní a nebo případně zájemců o natáčení. Natáčení, focení provádí můj manžel Karel Fiala, který je specializovaný fotograf na podvodní fotografii, takže si můžete být jistí, že fotografie budou v profesionální kvalitě a na vlastně výstupy můžete nahlédnout na webu www.focenipodvodou.cz nebo máme, myslím, ani odkazy v rámci našeho webu. Máme. Karel mě momentálně fotí, natáčí. Takže i na našem webu jsou odkazy vlastně na ty výstupy přímo tady od nás z Žabiček, takže se můžete na to nakoukat a říct si, jestli tohle je ta služba, kterou chci nebo nechci. Tak, a já už jsem se úplně vymluvila, nemám vymluvenou díru do hlavy, ale díru do krku a budu se na vás na všechny moc těšit hned po neděli tady u nás v bazénu. Mějte se krásně, zatím ahoj.